Vítám vás u mého srovnání kamery GoPro 10 s novou GoPro 11, ve kterém si projdeme to nejdůležitější. A začal bych rovnou tím, co GoPro nikdy nešlo, a to je řešení detailu. Takže se můžete podívat, jak vypadá porovnání desítky s 11. Naopak, co GoPro vždycky umělo, je klasická stabilizace, která je prakticky dokonalá. A ještě se pojďme proběhnout, tam už ta stabilizace většinou nebývala. A ještě se zaměříme na klasický plynulý pohyb stranou, kterýho devítka měla značné problémy. U desítky se to výrazně zlepšilo a jsem zvědavý, jak na tom bude 11. Ještě si dejme příklad toho, když člověk opravdu kamerama klepe jak blázen ze strany na stranu, jak vypadá stabilizace. Ještě tady máme srovnání 4K na 120. Mně tady hezky sluníčko svítí do obličeje, ale aspoň můžeme porovnat detaily a krásně si to srovnat. A ještě bych se podíval na time wrap. Pojďme si udělat ještě srovnání obrazu 3K na 60. A ještě tu mám noční srovnání, kdy snažím kamery držet úplně co nejvíc rovně, aby stabilizace byla relativně dobrá. A ještě se zkusím projít, ale to stabilizace většinou vůbec nefungovala. Závěrečný názor si každý udělejte sami. A pokud se vám video líbilo, či máte rádi cestovatelská videa, budu rád za odběr a budu se těšit u dalších videí.